Ahoj všichni, opět vás zdravím z Liberce, kde jsem na dovolený a je tu deštivo, větrno, tak jako vždycky, protože celou Českou republiku zasáhly deště a povodně. Takže samozřejmě já jsem to schytala taky na své dovolené, ale tak jestliže si beru to pozitivně, beru to z pozitivní stránky, aspoň mám víc času sama na sebe, mám víc času na odpočinek a nejsou ty mé programy na dovolený tak příliš aktivní. Ale co tím chci říct, je to, že já dovolený miluju a nechce se mi po každý domů, to je tak jako vždycky nucení úplně, jo. Já jsem tu nejvíc šťastná. Tohle město miluju, to je v mém srdíčku, má nezastupitelné místo, ale stejně tak i můj domov. Stejně tak Hořovice, nemůžu si pomoct, jsou taky v mém srdíčku, je to můj domov, čeká tam na mě princezna. A mám tam svý blízký, mám tam rodinu, kamarády, kamarádky a taky se musím se nějakým způsobem těšit, že jo, jako na ně, jo, zase ty lidi, to mi chybí, že jo, a princezna mi chybí, jako už jsme dlouho spolu nejeli, že jo. No, ale tím chci říct, že nerada se to vždycky loučím, když jsem tu na dovolení, protože mi tohle město bude chybět a zase na ně budu vzpomínat furt. A stejně tak Jince, to je moje rodiště, tam, kde jsem vyrostla, tam, kde jsem strávila dospívání a de facto dětství, mládí, tak to taky má nezastupitelný místečko v mém srdíčku. Takže vlastně já těch měst mám spoustu v svém srdíčku, protože mám tak velký srdce, tak já říkám, že jich tam vyjde hodně, no. A to si myslím, že není chyba mít rád více měst. Takže tak, já jenom se chci zeptat, jestli taky takhle z dovolený neradi odjíždíte zase zpátky do té reality, nebo jestli se těšíte domů, nebo jestli... Jak to cítíte? Povídejte. Těšíte se z dovolený domů?